girl in my short. Co to děláš? No přece zpívám. Ale ty zpívat neumíš. Čauky. Co zabíráš přístorko? Takže ahojte, my vás zdravíme pri dnešnom videu a dnešné video sme sa rozhodli natočiť. Tak jedna slova. Tak poďme na to. Tvoje vlasy? Rúžové. No vy to asi nemôžete vidieť vo videu, ale ja ich mám proste na končekoch, mám napol rúžové vlasy z tužidla. Takže tak. Ja letam! Ale to my všichni víme. Blond. Oblíbená věc? Počítač. Notebook. Sen z minulé noci? Žádný. Bláznivý. Oblíbené pití? Milkshake. Kola. Vysněné auto? Jaguar. Citroën. Toto je moje vysněné auto. Citron. Místnost, ve které se nacházíš. Natáčecí? Místnosti. Tvůj strach? Mrkviček. Mléka. Ne, děláme si prdel. My se nebojíme ničeho. Bav. Co bys chtěla být za 10 let? Já bych nejradši, kdyby byla mrtvá, že jo? Ty pitomče, mělo to být jedna slova. Chtěla bych být živá. Sakra, co to není jedno slovo? Mrtvá. Živá. S kým si trávila včerejší večer? Mia. Segra. Co nejsi? Tarantula. Mimochodem, ale možná. Kju. Králíček, co? Co máš na sobě? Čěpku. Trenky. Tvoje oblíbená knížka? Darren Shan. Zkouška smrti. Nech teče krev. Abych řekla pravdu, ještě jsem ji ani nečetla, ale budem dělat, že to ani nevíte. Jedno slovo, žádná. Posledně to si jedla? Melon. Tvůj život? Žádný, já jsem iluze. Živej. No ne, mrtvej, že jo? Tvoje nálada? Chutná. Aha, to dává velký smysl, Taro. Já vím, proč jsem to udělala. Tvé léto? Žádné. Milé to. Sunshine. Mě to sluníčko hrozně osvětluje fejolachy. Kdy jsi se naposledy smála? Teď. Pídě, jak žirafa. Teď. Já nejsem gay, nejsem teplej. Nejoblíbenější letná činnost. To se nepovedlo. Ne. Tvoje oblíbená víkendovní činnost? Spání. Zase si usná. Já jsem lízatka. Jedno slovo, ty Pikachu. Tvůj počítač. AP. LG. Pivo? Mňam. Zima? Studená. Nečekaně. Ne, teplo je, že jo? Gratulace. Dovolená. Argentína. Taliansko. Na tvé posteli? Když se tak koukám, tak bordel, no. Lišáci. A naše poslední otázka. Láska. Žádná. Jahoda.